není v tom vlastně nic dalšího. Žádná věda, je tam prostě takováhle jednoduchost. To znamená, navyšuje se užívání, navyšuje se to, kolik toho ty lidi jsou schopní dělat, co všechno zažívat, ale zároveň se taky navyšuje ta jednoduchost. To znamená, nedělá se to pořád se stejnýma zátěžema, jako v nízkých úrovních, ale dělá se to v čísle 1, což znamená bez zátěží. A u těch zátěží ještě zůstaneme, protože lidi si myslí a chovají se tak i, že málo toho mají a spousta jim toho chybí a oni potřebují toho nějak dosáhnout. A já říkám, v čísle 1 všechno máte, ba naopak, vám hodně věcí přebývá. A to, co vám přebývá, jsou všechny ty úrovně navíc a zátěže, který, když odhodíte tím, že si aktivujete číslo 1, tak se vlastně aktivuje to číslo 1, v kterým ty zátěže už sami nejsou. To znamená, abyste byli bez zátěží, nemusí, nebo prostě věřte, že život není o tom, abyste přidávali další úrovně, aby se z toho nakonec stalo číslo 1. Prostě to se bude jenom přičítat. Takže nemá přeci smysl mít milion kombinací a říct, hele, pořád mi nefunguje to, co chci, tak musím najít další kombinace, který do těch kombinací přidám a ono to začne fungovat. Prostě logicky vlastně byste si mohli uvědomit, když to bude jenom 2 miliony kombinací, ne 1. A 2 miliony kombinací tu věc zablokují ještě víc než milion. Takže opravdu věřte, že tohle nedává smysl. Takže jestliže mám něco zablokovaný, tak musím vlastně ten milion kombinací odhodit a zbyde tam to číslo 1, v kterém mám všechno. Takže kdo z vás chcete opravdu svůj potenciál využít na maximum, tak zkuste přijmout to, že každý z vás máte číslo 1 už teď. A život máte k tomu, abyste ho vyjadřovali. Ne, abyste se chovali, jako že ho nemáte a chtěli ho dosáhnout. To je to, jak žijou vlastně všichni, kdo nemají spuštěný aktivace, tak musí tenhle přístup absolvovat, ať si to uvědomují nebo ne. Jo, není to o tom, že jsou ty lidi líní. Právě naopak, ty lidi jsou děsně pracovitý a dělají... I když to nedává vlastně hlavu patu, ale zároveň v čísle 1 dává, že i když dělají miliardu věcí navíc, tak vlastně ve finále pro sebe nedělají nic, protože nedělají prostě číslo 1 a dělají jenom proto, že mají nějaký problém. Že jsou bloky, kterým nefungují. A ty bloky nejde překonat, ty bloky nejde změnit, protože nikdo, žádný člověk není vlastně strůjce ani tvůrce těch úrovních samotnej. Člověk je pouze ten, kdo se s nima umí propojit anebo se od nich odpojit. To je to, co lidi umějí. A dělají to, ale nevědí. Protože když by to nedělali, tak by nebylo co vyjadřovat. Jo? Nebo zároveň, kdyby to takhle nebylo, tak proč by se pořád vyjadřovalo to, co lidi nechtějí, kdyby to záviselo jenom na nich. To znamená, ono to svým způsobem závisí jenom na nich, ale s tím stylem, že závisí na nich, s jakou úrovní se propojí. Ne už na tom, co se bude vyjadřovat potom, když se s ní propojí, protože to už vlastně určuje ta úroveň sama, ne ty lidi. A to, co já teďka učím a o čem je číslo 1 je, abyste si byli vědomí toho, s jakýma úrovněma se propojujete a tím pádem nestráceli čas, aby se začalo vyjadřovat to, co nechcete, komplikace, ale aby se vyjadřovalo pouze to, co rovnou chcete. Protože když to pojmenujete, udělá se k tomu číslo 1, zbaví se to všech těchto úrovní, všech bloků, všech zátěží, tak se může rovnou vyjadřovat to, co chcete. A potom to v praxi vypadá tak, jako náhody, dost často. To znamená, najednou se ta věc stane. Něco, o co se člověk půl roku snažil, tak najednou přijde. Najednou prostě lidi volají. Jo? Protože mám hodně obchodníků, tak se to často projevuje přesně tak, že oni se snaží někde hledat klienty, snaží se telefonovat, všichni je prostě odmítají, všichni jim říkají, nic nechceme, protože po telefonu samozřejmě působí úplně všichni stejně. Takže
nikdo je nerozezná, kdo je kdo, protože všichni mluví jak přes kopírák. A když se aktivují číslo 1, tak vlastně najednou oni se jim třeba lidi začnou ozývat sami. Nebo zároveň, když oni zavolají někomu, tak vlastně mluví úplně jinak, protože ten člověk na druhé straně, i když nemá třeba aktivní číslo 1, tak nikdo z lidí není opravdu hloupej a všichni jsou empatický. To znamená, oni to cejtěj, jo? Nedokážou třeba definovat přesně, co to je, nebo co cejtěj, ale prostě vědí, že jim tam něco nepasuje. Jo? Prostě zacejtěj ty zátěže a s nima nechtějí mít nic společného. Protože když už chtějí dělat obchody, nebo zrovna tak chtějí prostě si užívat v životě i osobní věci, tak si je chtějí užívat jako rovnou. Proč by vždycky muselo platit, že nejdřív musím vyřešit milion problémů, a teprve potom se můžu vlastně začít bavit. Jo? Ne, pojďte si dovolit a o tom je číslo 1. To je to, co dělám, to je to, co učím, to je to, k čemu jsou aktivace, který to s váma jedou 24/7 a vysvětluju vám a pomáhají vám. Pojďte normálně se vyprdnout na to, že jakoukoliv věc, kterou si vymyslíte, ať je sebe krásnější, vždycky musí začít tím, něco není, něco bude problém, musíme ho nejdřív vyřešit a pak teprve dosáhnout ty věci, kterou jsme chtěli. Pojďte si dovolit, že ty věci můžete mít prostě rovnou. Jenom tím, že budou v čísle 1, protože takhle se to dělá.